Dobrý den, přátelé. Já vás vítám u prezentace společnosti Namaste. Tahle ta prezentace bude krátká, ale bude výstižná pro všechny, kteří jsou již zapojeni do biznisu Namaste, anebo pro ty, kteří vidí ten webinář poprvní. Společnost Namaste byla založena v Hongkongu minulý rok a já tady bydlím. Mé jméno je Patrik a já jsem se stal součástí téhleté firmy, protože mě zcela fascinovala, jaké projekty se pod touto firmou skrývají. Já jsem udělal krátkou prezentaci, která se skládá ze 4 nejdůležitějších slajdů částí. Ten první slide se jmenuje Key Point, neboli taky Keystone, klíčový bod v češtině. Druhý slide bude pod názvem Interest, čili zájem. Třetí slide jsem nazval Share, čili podíl. A čtvrtý, poslední slide jsem nazval Úspěch, Success. A celkově jsem to shrnul jako Namaste KISS. Někde se uvádí KISS jako Keep it short and simple. Já jsem to nazval jako Key Point, Interest, Share and Success. Tak pojďme na to. Key Point neboli klíčový bod. Namaste Holdings Limited je firma založená v Hongkongu. Je to firma, která bude mít pod svou hlavičkou velké množství projektů. V tuhletu chvíli se nacházíme stále v pre-launch procesu, pre-launch phase. A všechny projekty, které vám tady odprezentuju, jsou stále under construction, tedy jsou vyvíjeny. Minulý rok firma spustila v červnu nebo v červnu spustila registrace členů, čili síť vytváříme celosvětově a kdokoliv se může do biznisu zapojit, anebo kdokoliv může již nyní profitovat. A jaké projekty se pod Namaste Holdings Limited vyskytují? Je to e-commerce manažer, který nám bude umožňovat postavit si svůj internetový obchod. Bude zde website manažer, který nám umožní vybudovat si svou webovou stránku nebo blog a tak dále. Dále se bude jednat o Namaste online shop. Celosvětově se budou dát nakupovat produkty. Již nyní máme zalistovány nějaké produkty, které prodáváme v Hongkongu, ale i do určených zemích celosvětově. Budeme se rozšiřovat. Chceme jít platformou velkou, tak abychom nabídli zákazníkům velkou podporu ve smyslu množství produktů. Departmental store je myšlenka, která se bude týkat kamenných prodejen. Zanedlouho Namaste Holdings Limited bude otvírat svou první kamennou prodejnu tady v Hongkongu, kde lidi budou kupovat produkty denní potřeby, jídlo, pití, nápoje, potraviny a tak dále. Postupem času chce Namaste tuhletu myšlenku Departmental Store rozšiřovat do různých zemí pomocí franchise. A další projekt, který je pod hlavičkou Namaste, je Namaste Affiliate Merchants. Je to zapojování malých a středních podniků, přivedení k těmhletěm podnikům věrné zákazníky, které již Namaste Holdings nyní v tuhletu chvíli disponuje. Další projektem bude pro své členy půjčky, možnost vzít si půjčku. Co to znamená? Mnoho lidí si určitě chce vzít určitý obnos na nějaké produkty a Namaste bude za určitých podmínek nabízet půjčky svým členům affiliate customers. A samozřejmě zde bude nabízet i investiční společnost, další business možnosti, z kterých můžeme profitovat, anebo taky nemovitosti, real estate. Je to opravdu velký, gigantický projekt, který je stále under construction, vyvíjí se a ta cesta bude ještě dlouhá, ale již nyní se vyskytují výjimečné příležitosti a podmínky zapojit se do tohohle projektu nyní. Další projektem bude Advertising Company. Znamená to jedno, pokud máte svůj biznis a chcete zapojit nebo chcete oslovit
velké množství zákazníků, můžete propagovat svůj produkt u nás a mnoho dalšího. Těch projektů bude neustále přibývat. Tohle to jsou hlavní vytyčené produkty, které se nyní vyvíjejí pod našimi programátory Namaste Holdings Limited. A každý z těchto projektů si může vybrat ten svůj, který má v hlavě a který ho může zajímat. Takže podstata, klíčový bod, key point Namaste Holdings Limited je velké množství přidružených společností, které nám přinesou velmi zajímavé finanční ohodnocení. Druhý slide, který jsem nazval interest, neboli zájem v češtině, má přinést nám, čili zákazníkům, určité benefity. Určitě znáte kolem sebe lidi, kteří potřebují vytvořit svůj internetový obchod, na kterém chtějí prodávat produkty nebo servis nebo služby v češtině. Takoví lidé si můžou pronajmout e-commerce manažer od Namaste, měsíčně platit rent, čili pronájem, a můžou si vybudovat svůj internetový obchod. Pokud znáte člověka nebo lidi, kteří si chtějí vybudovat svou webovou stránku, propagovat sebe sami, nebo svůj vlastní biznis, projekty, koníčky, je to úplně jedno, tak i Namaste nabízí a bude nabízet website manažer, na kterém si můžete vytvořit své webové stránky a za měsíční pronájem budete dostávat velkou odměnu. Namaste online shop bude nabízet elektroniku, kosmetiku, oblečení a další produkty, které budou zalistovávány velmi brzy. Shipping neboli doručení bude worldwide a my budeme mít možnost profitovat. Takže určitě známe lidi kolem sebe, kteří zajímají různé produkty. A kdo by neznal kamarády nebo přátelé, rodinu, kteří potřebují nakupovat potraviny, jídlo, pití, to všechno bude pokrývat Namaste. Jednou za čas máme chuť si někam odcestovat, popřípadě doplnit benzín nebo plyn naše auto, vyspat se v krásném hotelu, musíme mít potřebu zajít do lékárny a potřebu jít do restaurace. Čili Namaste bude zapojovat malé a střední podniky. Už nyní má 2 nasmluvené zákazníky z firmy, které se chtějí zapojit a budeme postupně rozšiřovat tu naši platformu do dalších a dalších zemí. První se začíná v Hongkongu. Ti affiliate customers, kteří budou chtít si vzít poměrně menší částku jako půjčku, Namaste bude tohleto nabízet. Je to velký trh, velký market a již několik zájemců projevilo zájem a proto jdeme i tohletou cestou možností půjčování si peněz od Namaste. Kdo by nechtěl, pokud vyděláváme v Namaste pod hlavičkou těchto projektů peníze za naše dennodenní nákupy nebo za naše služby, které si platíme pod Namaste, kdo by nechtěl investovat do dalších business opportunities nebo dalších investičních příležitostí. I tohle bude Namaste nabízet a již nyní mají na stole určité projekty, které naši zákazníci budou v brzké době využívat jako investiční příležitosti. Jednou za život, 2x, 3x, 4x záleží na člověku, si pronajmeme byt, kupujeme si nemovitost, domy a tohle to bude samozřejmě Namaste nabízet taky, takže formou realitních vymožeností. Je to opravdu velký trh a pokud máte svůj biznis a uvažujete kam a kde zalistovat svoje produkty nebo služby, my nabízíme a budeme nabízet miliony věrných zákazníků, kteří čekají na unikátní produkty, aby si koupili přes platformu Namaste. Čili můžete propagovat svůj biznis. A samozřejmě další a další projekty nebo další a další myšlenky lidí, které přinášejí, čili Namaste bude dokola nabízet všechny
služby a produkty, které my potřebujeme k tomu, abychom na tomhle světě byli a přežívali. Takže tenhle ten slide se jmenuje zájem z toho důvodu, že má vzbudit zájem o cokoliv, co v lidském životě potřebujeme, čili ty materiální věci. Třetí slide jsem nazval share neboli podíl. Co to znamená? Otázka je, pokud si pochopil předchozí 2 slajdy a body, které jsem ti vysvětlil. Pokud ti to ještě nedocvaklo a pokud vám to ještě stále v hlavě šrotuje, já vám to zopakuju. Pokud nakupujeme v Namaste Holdings Limited pod hlavičkou Namaste, kde se skrývá velké množství projektů, a pokud nakupujeme to, co zrovna potřebujeme, nikdo vás do ničeho nenutí, a pokud nakupujeme, kdy to potřebujeme, nemusíme zde provádět pravidelné nákupy, Namaste vás odmění takzvaným podílem. Dostanete share, podíl. Je to neskutečné, je to první společnost, která nabízí podíl s vámi nakoupených služeb nebo produktů nebo pronajatých webových stránek, internetového obchodu a tak dále a nabídne vám share společnosti. Ano, je to opravdu Namaste share. V Namaste se jmenuje share v jejich politice trošičku jinak, ale zde pro upřesnění je to vlastně podíl společnosti, na kterém se podílíte. A tenhle ten podíl vám přináší každý den pasivní příjem. Já jsem v network marketingu, v affiliate marketingu mnoho let a ještě jsem se nepotkal s takovýmhle typem biznisu a s takovýmhle modelem, který vám tady prezentuji. Čili tenhle ten share vám přináší každý den pasivní příjem. Otázka je, jak je tohle možné? Jak vám může jeden share přinášet denní příjem? Protože zde je vymyšlen unikátní Namaste věrnostní program, takzvaná One Single Line. Unique Namaste Loyalty Partnership Program One Single Line. Zopakuji, byl jsem součástí mnoha systémů, ale nikdy jsem se nepotkal s tímhletím systémem tak, jak je zkonstruován. A pokud se bavím o One Single Line, upozorňuji, že se nejedná o lidi, ale jedná se o takzvaný share. A všechny sharey se řadí do One Single Line. Takže velmi unikátní projekt za nakupování produktů a služeb, za cokoliv, co potřebujeme ke svému životu, dostáváme takzvaný share. A poslední slide, který vám bych chtěl upřesnit, je takzvaný úspěch, neboli success. Pokud nakupujeme, dostáváme podíly z firmy. Ale my můžeme mít krásný dodatečný příjem, pokud samozřejmě tuhletu myšlenku řekneme například svým blízkým, rodině, přátelům a tak dále. A máme krásný dodatečný příjem skrz tenhle ten věrnostní program a neviděl jsem větší dodatečný příjem, pokud doporučíme pouze pár lidí. Ale ten, kdo pochopil tuhletu vizi a myšlenku, která je stále v pre-launch procesu a chtěl by si vybudovat gigantický biznis a touží mít finanční svobodu, může se zapojit naplno do Namaste a začít budovat svůj podnik. Jak to vlastně udělat? Jak to vlastně k tomu docílíme? Je to zcela jednoduché. Jednoduše doporučte Namaste své rodině a přátelům a vaše síť se bude rozšiřovat celosvětově a zákazníci budou nakupovat to, co potřebují, budou si užívat služeb a produktů, které Namaste poskytuje a nejenom služby a produkty, ale další business opportunity pod hlavičkou Namaste provázaných s věrnostním systémem. Co proto musíte udělat? Je to zcela jednoduché. What you should do? Zaregistruj se zdarma nyní. Otevřete si webovou stránku www.namaste.com.hk/Patrik
a zaregistrujte se pod tenhle ten referenční affiliate link, anebo se zaregistrujte pod kamaráda nebo kamarádku nebo přátele, kteří vám tuhletu krátkou prezentaci poslali. Otevřete mou webovou stránku osobní www.uptothegoal.com, kde vypisují informace o Namaste, Namaste Lifetime Opportunity a Namaste Mind Main Business. Můžete si pročíst, co je vlastně Namaste a můžete se podívat na detailní webináře, které jsem udělal, jak tenhle ten business funguje. V téhleté krátké prezentaci je vize a to, jakou součástí můžeme být, pod jakým gigantickým projektem můžeme být teď v pre-launch procesu. Pamatujte jednu věc. Předtím, než vyděláváme peníze, se musíme učit. Before we earn, we must learn, což je pravidlo každého biznisu. A brzy vás budu kontaktovat, jakmile se zaregistrujete pod můj affiliate Namaste link. Já bych vám chtěl poděkovat za poslech téhleté krátké prezentace. Loučím se s vámi z Hongkongu a věřím, že vás tohleto povznese na úroveň tak, jak to povzneslo mě, když jsem tenhle biznis poprvé uviděl. Mějte se, nashledanou, přeji hezký den.